Livione poprvé. Dobrý den, vážení diváci. Objevili jsme novou, neobjevenou lokalitu, je to plážové letovisko Livione. Tady v laguně, která, jak vy jistě vidíte, zde je čistotou, se kopí i několik místních domorodců. Rozhodli jsme se udělat rozhovor s místním obchodníkem. Tento člověk pronajímá surfy na této lokalitě. Dobrý den. Jak je obchod? No tak jako, je to celkem na piču. Až tady vidíte, jako, že těch vlny tady moc nejsou, no. Jako, tady nesurfuje, no. Takže vůbec se tady nesurfuje. Tak jako vidíte nějaký vlny? Já to nevidím, ale tak jako... Dobře, takže ani jako tréninkové centrum to nedáte. No tak semka nikdo nechodí. Aha, takže... Jenom tady koukiláci. Aha, a ty si svůj surfy? No, ty mě skradou. Aha, a všimla jsem si, máte už na své zranění. Říká se to surfování? No, ani ne, to nesurfuje, že jo? Aha, tak to je prosím všechno. Takže plážového letoviska Livione pro Českou televizi Daniela Suchá.